když už nevím, kudy kam. Pokud cítíte silné emoce, strnulost nebo úzkost, dovolte si vědomě se na chvilku zastavit, pohodlně se posaďte bez překřížených rukou a nohou. Rozhlédněte se kolem sebe, napravo, nalevo, nahoru a dolů. Zapojte celou hlavu a krk, nejen oči. Pomalu, normálně dýchejte. Vyberte a pojmenujte 5 nestresujících věcí, které jsou kolem vás. Pomalu, normálně dýchejte. Rozpoznejte a pojmenujte 5 nestresujících zvuků, které slyšíte. Pomalu, normálně dýchejte. Vyberte a pojmenujte 5 nestresujících věcí, které můžete cítit. Pomalu, normálně dýchejte. Děti můžete požádat, aby vyjmenovali barvy, které kolem sebe vidí. Například položte tyto otázky. Můžeš říct 5 barev, které vidíš z tohoto místa, kde sedíš? Vidíš něco modrého? Něco žlutého? Něco zeleného? Cvičení provádějte tolikrát denně, kolikrát je potřeba.